Také milujete vůni nových knih? My v Knihy Dobrovský známe i jejich příběh. Přinášíme vám tipy na nejnovější knihy z pultů našich knihkupectví. Vůně nových knih. Ahoj, já vás vítám u naší vůně knih. Dneska nás čekají tyto čtyři zajímavé tituly, každý z úplně jiného soudku a jiného žánru, tak pojďme rovnou na to. Já začnu rovnou knížkou od jedné z nejprodávanějších českých spisovatelek a tou je v současnosti Radka Třeštíková. Vy určitě znáte její předchozí tituly, z nichž stále nejslavnější jsou Bábovky, které se dočkaly také filmového zpracování. Nyní přichází v řadě už její osmá knížka a opět nám toho v anotaci moc neprozradila, nese název Kde jsi, když nejsi. Podle současných reakcí to vypadá, že se bude jednat o kontroverzní syrový příběh, který se dívá na vztahy, jak je tomu u Radky Třeštíkové zvykem. Tentokrát si bude klást takovou jednoduchou otázku, kde jsi, když nejsi, a bude se dívat na nevěru, opuštění a pojem sebereflexe. Pokud máte rádi Radku Třeštíkovou a chcete pokračovat ve čtení jejich titulů, je tady osmá kniha Kde jsi, když nejsi. Nyní budu pokračovat sérií a tou je série Koncovka. Vy víte, že nese názvy podle šachových figurek, vyšly už dva předchozí díly a já nyní držím v ruce díl třetí, který nese název Věž. Jedná se o sérii v žánru dark romance, která vypráví příběh od prvního dílu o dívce, která se octne ze svého zlatého paláce doslova na dně, bude muset prodávat a dražit své panenství. Ta dívka se jmenuje Avery a její panenství vydraží Gabriel, který shodou okolností napadl také jejího otce. Nyní se nacházíme v třetím díle, který nese název Věž. Avery je v pomyslné slonové věži opravdu zavřená, střeží zde právě Gabriel a víc už vám prozrazovat nebudu, protože se jedná o sérii a pokud jste se do ní ještě nezačetli, tak logicky budete muset začít od prvních dílů. Nyní navážu knížkou, která bude také v žánru romance, ale tentokrát už to nebude žádná dark romance, ale bude to úplně klasická romantika v paperbacku, která si myslím ve svém obsahu i stylem, jakým je psána, bude klasickou letní oddychovkou, pokud máte rádi tento typ literatury a balíte si ho s sebou třeba na dovolenou. Knížka nese název Drahý Aarone a příběh je to, řekla bych, klasický, dojemný, hollywoodský, milý. Naše hlavní hrdinka se jmenuje Amélie a ta se rozhodne dopisovat si s vojákem v nasazení. Neděla to poprvé, už si s nimi dopisovala, ale tentokrát, drahý Aarone, se stane, že skrz dopisy se do vojáka bezhlavě zamiluje. A jak to tak vypadá, tak to bude příběh jenom o dopisech. Drahý Aarone, klasická romantika. B.A. Paris, to je spisovatelka, která má na svém kontě opravdu řadu bestsellerů, proslula titulem Za zavřenými dveřmi, který se prodal v milionových výtiscích, byl přeložen do x jazyků, takže je to zkrátka sázka na kvalitu a tentokrát vám představuju její další titul a bude se jednat o napínavý thriller. Nese název Vězenkyně. Příběh je to zpočátku romantický a dojemný, láska, svatba, společný domov, ale pak se jednou naše hlavní hrdinka probírá v temné místnosti a nemůže se dostat ven. Je přesvědčena o tom, že byla unesena, ale v tom za dveřmi uslyší hlas svého manžela. Je to náhoda, kdo ji tedy vězní a bylo její manželství skutečně tak romantické. Pokud máte rádi tento typ thrillerů plný napětí a vztahových kliček, tak vám doporučuji Vězenkyni. Tak toto byla naše vůně knih, která měla už chuť léta, protože všechny tyto tituly si sebou určitě na dovolenou vzít můžete. No a já anebo Kačka se na vás budeme těšit zase příště.